Byl jsem 24 hodin s Honzou Voříškem, což je majitel firmy Hanscraft, která dodává výřivky, sauny a cold plunge pro celou Evropu, a vyzkoušel jsem si jeho fitness rutinu. S Honzou jsem se potkal už v roce 2016 na dovolený a potom jsem ho až viděl tehle ten rok na stránce Forbes. Honza nejenže vybudoval dnes už miliardovou společnost, ale po celou dobu se věnoval fitness, zdravému životnímu stylu a kulturistice. Dneska si zkusím jeho fitness rutinu a popovídáme si o tom, jak se mu to celý daří skloubit s vedením jeho obrovské firmy. Společně si projedeme celou výrobu saun, výřivek i cold plunge a popovídáme si o tom, jak a proč vybudoval právě společnost na výrobu těchto zařízení a jaký to má smysl pro fitness. Počkáme na Honzu Voříška a půjdeme se podívat k němu na byt, jak začíná jeho fitness rutina. Aleši, jdem na to! Takhle dobrý jídla i... Ale ono je to opravdu dobrý, jako já jsem na to zvyklý, že jo. Je to čistý, krásný, čistý jako maso, že jo, prostě. A... Ale jako, je pravda, že jako gurmánský to asi není, že jo. Prostě jsem tím trošku jako poznamenaný, jo. Ještě než přejdeme k ranní rutině, kterou používáš každý den, představ se nám, prosím tě, trochu. Čau, jmenuji se Honza Voříšek, patří mi Hanscraft, firma, kterou jsem založil a která je moje dítě, kterou mám rád. Považuji se za sportovce, protože jsem závodil v kulturistice, v silovém trojboji, v powerliftingu vlastně taky částečně, ale předtím jsem dělal karate, hrál jsem rugby. A tak jsem takový sportovec jako tělem i duší, si myslím, no. Já bych ještě chtěl lidem říct, jak jsme se teďka poznali. Ono, já jsem řekl teďka, ale ono to není úplně tak teďka. Co to bylo za rok? Co to bylo za rok, člověče? 2016 mám pocit. 16, já možná... jsem byl na svoji první velký dovolený v Ománu. Já na svůj poslední. Co? Na svůj poslední? Já. Zloma nebyl na dovče? Ne, byl, ale prostě od té doby v podstatě jako se všechno jako mixuje mezi práci a moje vlastně jako služební cesty a tak dále, tak já to vždycky nějak spojuju divně, jo. Jako. To bylo kvůli tomu, že jsme se potkali, víš, takže pardon. Poslední dobrá dovolená byla díky mně. Ano, ano, ano. Ale my jsme se tam vlastně potkali díky tomu, že jsme snad cestovali asi 3/4 dne a teď jsme přiletěli do toho Ománu a oni tam po nás chtěli zaplatit vízum. Ano. A my jsme neměli penízky, protože oni chtěli cash. Ano. A my máme jenom kartu, tak jsme trošičku v prdeli. A teď se tam vynořil nějaký Honza Voříšek a úplně cizímu člověku řekl, hele, já to za tebe zaplatím, ty vogu, buď v pohodě, a my půjde. Cože? Nešlo si tě, Aleši, nevšimnout v tom letadle, protože my jsme, vlastně já jsem, jak jsem seděl, ty jsi přicházel, teď jsem viděl to logo toho Supermana, vlastně to Včko. Superhumana, jo? Supermana jsem až dneska. Dobře, Superhuman. A vlastně šel si tou uličkou, skoro se tam nevešel a říkám si, tyjo, ten asi bude cvičit. A vlastně jako tak, a tak mě to bylo sympatický, se smál, sedli jste si tam vlastně, že jo, a bylo to milý. No a pak mě vás bylo líto jako kvůli tomu cashi, no. Nemají peníze, tak já jim pomůžu. Ono to nebylo tak drahý, jo, ono to bylo celkem levný, ale šlo o to, že jsme měli ten cash k dispozici, no. No byli 3 ráno, my jsme byli úplně na srajdu a ještě vytasili prostě takovouhle věc, to byl masakr. Jo. Opravdu jsi nás zachránil a my jsme byli in potom na stejném hotelu. Aha. A pak už jsme se potkali na baru. Jo, jo. A já jsem se jako vzpomínal, co jsme vlastně dělali na tom baru. Já si upřímně nepamatuju ani slovo, co jsme si řekli, ale pamatuju si, že jsme se pak všichni trošku poblinkali. Ne, až tak. Jo. Moje verča, jo, a mě bylo druhý den hodně špatně. Já jsem, myslím, nepil, člověče, protože jsem skoro jako abstinent, ale... To kecáš. Tak proč jsme chtěli ochutnat všechny drinky na tom baru? No dobře, něco jsem asi ochutnal, ale ne tak úplně moc a já si teda pamatuju, člověče, skoro úplně celý ten náš večer. No vidíš, no, popravdě. Co dělá s tebou alkohol? Jo. Tak mi řekni, co jsme dělali, to by mě zajímalo. No ty jsi nemohl pochopit, že jsem tě neznal. Ty jsi nemohl pochopit tehdy opravdu, protože a Veronika jako se na tebe koukala. Počkej, ty jsi mě neznal, ty jsi mě říkal, že jsi mě znal? Jo, neznal. Já jsem říkal, tyjo, asi cvičí a tohle. A pak jsem teda pochopil celý ten tvůj koncept jako superhuman a vlastně co si propagoval kulturistiku a přišlo mi to jako hrozně hezký. A Veronika vlastně, že jo, tak ta říkala,
no vidíš, jste tam měli takovou diskuzi mezi sebou, to byla docela legrace, a říká, no vidíš, tak on tě ne každý úplně zná přece. Ještě. A já jsem jako, tak jsem to tam jako se snažil moderovat, jako zrovna ten moment byl takový jako magický, kouzelný, že jo, vlastně. A říkal jsem si, tyjo, jako, že se snažíš o jako fakt jako hezký věci. A vytáhl jsem telefon, začali jsme googlit a ty jsi mě začal představovat vlastně, co děláš, a mi to přišlo hrozně jako hezký, jo, protože to bylo takový jako čistý, opravdu takový pěkný, prostě, že ten sport někdo propaguje, jako i co se týká jídla, komplexních těch dat, protože já když jsem s tou kulturistikou začínal, tak mi nikdo nic prostě neřekl, jo, to byl prostě rok 98, 99, jo, a internet byl v plenkách, všichni jsme se připojovali na ADSL, na ten bzučící kabel strašnej, že jo, vlastně, že jo, jako kdy na to vytáčení, že jo, a vlastně, jak si pamatuju, jak jsem takhle live sledoval mistr Olympia soutěž, že vždycky každých 40 vteřin, že jo, byl zásek, že jo, na 2 minuty vlastně, tak my jsme furt nevěděli, jestli to vyhrál Cutler nebo Coleman, že jo, vlastně, jako, a dívali jsme se někdy, to bylo v noci, že jo, kvůli časovým posunu, to byla sranda, no, tohle jsme tam probírali všechno. A ty jsi mě ukazoval své fotky, já zase své fotky, že jo, v telefonu, klasický kulturistický chlubení, že jo, prostě, že jo. Dva chlapy se sešli na baru, ukazal si svoje rád ty fotky. Myslím si, že mojí tu první manželku a Tverču to už tolik nebavilo, potom své personální rekordy, že jo, nebo PR-ka, nebo osobní rekordy. No ale dobře, uplynulo jako hodně času. Aha. A potom jsem tě po celý ty době viděl až před pár měsícema. Aha. A jako viděl jsem tě na úvodní stránce nebo na nějaký stránce Forbesu s tím, že Honza Voříšek, tyvado, odmítl prodat svoji firmu za 3/4 miliardy korun. No, to je pravda, no, tam jsem se ocit. Je to teda český Forbes, je to český Forbes, takže taková ta sláva tady v Čechách, milionář, miliardář, jo, a tady ty slova, co padají, vlastně, tak je to vlastně počítáno v českých korunách, je to jiná menší prostě jako neance, jo, takže vlastně zní to strašně hezky a samozřejmě je to úžasný, se tam ten článek navíc jako je pravdivý. Takže prostě byl jsem rád, jo, když nás vlastně oslovili s tím, že jako u nás zájem, protože já tu firmu vlastně jsem odmítl prodat už 13krát, jo, protože byly zájmy vlastně ze Spojených států, aha, jako i tady z Evropy, z různých investičních skupin, a akorát já tu firmu prostě mám rád, zaměstnávám tam skoro celou svou rodinu, tak je to pro mě vlastně takový, tomu říkám jako nespravedlivě, je to moje první dítě, no, vlastně, protože Hans Kraft je moje srdcovka, no. Když jsem viděl tu fotku, tak jsem ti šel napsat jako, že super, hustý, gratuluju ti, jo, a doufám, že se ti daří, něco takovýhleho jsem tam plácnul, a udělal jsem asi dobře, protože ty jsi mě hnedka na to potom odpověděl, což jsem teda jako samozřejmě neplánoval, vůbec nečekal, tak poděkoval, popřál a tak dál, jako děláš, moc rád, a potom jsi normálně hnedka navrhnul to, že zrovna scháníte někoho, no. Kdo by vám byl ochotnej pomoct zviditelnit tuhle tu vaši českou firmu, nebo tvoji českou firmu Hans Kraft. A já jsem samozřejmě byl úplně nadšenej a teďka jsme ty vogo najednou o pár měsíců dopředu a plánujeme velký plány. Já bych se teďka chtěl zaměřit opravdu na tu tvoji fitnessáckou rutinu, protože mě upřímně překvapuje, že člověk jako ty se pořád v tom nějak zasekl, a chtěl bych to ukázat i lidem, aby se třeba viděli, jak se tohle to celý dá vlastně skloubit s tím, že jsi opravdu člověk, který vede nebo je zakladatel miliardové společnosti a přitom stále tam má nějaký takovýhle fitnessácký kořeny. Můžu bys nám teda říct, jak začíná tvůj den? On začíná vlastně večer, jo, protože můj každý den začíná večer, ať už pracovní nebo fitness, dělám si přípravu vlastně, abych věděl, co ten den budu plus minus jíst, co budu dělat nebo kde budu. Samozřejmě, a od toho se to odvíjí, jestli vlastně jdu cvičit na lačno, což většinou dělám, anebo si připravu snídani prostě doma s nimi a pak mám rovnou meetingy, protože to se stává většinou, že to člověk má po půl hodinách, po hodinách, ten program je to hrůza. Takže vstávám z pravidla v 5:50, po takový té hygieně prostě, tak člověk jako vypiju vlažnou vodu, nebo vodu s takovým koncentrovaným džusem, který je jako lisovaný. Vločky s ořechama, borůvkama, malinama, to je moje snídaně, občas tam dám protein. Jsou to komplexní cukry, sacharidy prostě, a vlastně to nejde hnedka do krve jako ovoce prostě, takže člověk není pak unavený a má energii na celý den vlastně z těch vloček, mám pocit. Já se jako směju, že jo, protože taková klasická milionářská snídaně, prostě. No, asi posítám vločky a vím proč, jakože to jsou komplexní sacharidy, vitaminy. Jo, tak jako, je to běžný. Jsem tím poznamenaný, jo, prostě ne, vůbec.
kulturistika je opravdu jednou, a myslím si, že to řekl Tomáš Bureš, člověče, že za všechno, co má, jako vděčí kulturistice, myslím, že to jednou řekl, jako a u mě to je vlastně taky tak, protože ta disciplína, prostě, která s tím je spojená, ten sport je strašný, on bolí, on prostě odříkáš si prostě redukce váhy, že jo, ta dieta prostě a vesměs jako potom se sám sebe zmanipuluje, že ani na tu čokoládu, ani na ty zmrzliny nemáš jako vlastně chuť, jako jo, ale je to uměle vytvořený v té hlavě, že jo, vlastně jo, takže já jsem se tady tu rutinu nějak naučil a asi, jestli můžem mluvit o nějakém úspěchu mý firmy, tak Hans Kraftu vlastně, a není to můj úspěch, je to úspěch všech kolegů vlastně, jo, protože jestli jsem něčím dobrý, jak je, že umím se obklopit dobrýma lidma, jo. Takže nebo snažím se o to, jo, a je to společný úspěch celého týmu, jo, ale je to kvůli prostě jako té disciplíně z toho sportu. Co dál po snídaní? Střídám buď to trénink a procházky venku, který mě trvají přesně 61 až 64 minut, ujdu prostě z kopce do kopce, takovou rychlochůzí tady přes Padukářku až na Vítkov vlastně nahoru ke koni, vlastně, kde se předávají ty věnce a tam je to vojenský muzeum, vlastně tam je hrozně krutej kopec prostě a ten se snažím občas i vyběhnout a nebo takovýma výpadama vít jako nahoru, tak to hořej nohy, to je strašný. A opravdu za tu procházku spálím jako 600 kilokalorií, jo, prostě podle hodinek měřím to. Jo, a chodím na lačno samozřejmě, jo, takže probíhá tam předtím karnitin, spalováč, jo, prostě když se snažím něco schodit, tak možná i nějaký synefrin, prostě jako že to pomáhá tomu pocení. A pak přijdu domů a dám si ty vločky, no. Nebo ty vločky mám předtím, když jako nemám tady ten vlastně trénink. Já jsem ještě viděl tamhle takový ukrutný činky vedle telky s foam rollerem. To máš na co? S těma jako se tak jako protahuju, jo. Jinak mám takový ty gumičky prostě, že jo, na manžety, že jo, protože mě to prostě bolí, takže zejména když člověk cvičí ramena, tak pořád se cítím a považuji za mladýho člověka, ale prostě těch 41, 40, tak ty manžety prostě trošku bolej, tak to člověk rozhejbává. Z čeho tě bolej? Kolik jsi zvedal, když jsi byl v nejlepším období? Člověče je takový jako počítatelný vlastně nejlepší výkon, no ty ramena, no, tak tam počítáš tam trh vlastně, jako tak, trh ze země. Já znamenu trh zubu, a trh, potom bych nemluvil. Trh ze země opravdu velmi špatnou technikou jsem dal nad hlavu 175 vlastně. Jako. A klasický cviky? Mrtvej tak 305 kg vlastně jsem měl, to byl můj takový, když mě bylo vlastně 21, dřeb 285, to bylo jako, tam jsem byl docela silnej, ale na co jsem byl spíš hrdý, tak bylo čelní dřepy, jsem cvičil vlastně na předky, protože mě strašně rost zadek vlastně z těch jako normálních dřepů a hodně jsem se ohejbal, takže ty čelní, a tam jsem třeba dělal 8 opakování ze 170 kg vepředu vlastně takhle, jo, jako, a to mi šlo, jako, to bylo fajn. A na bench to byla strašná slabota, tam jsem prostě trénoval třeba po 6-7 opakování ze 140 kg. Jo, a jednou jsem zvedl 185 kg, ale měl jsem takový ten dres, jo, vlastně, jo, jsem ten klasický lifterský, vlastně, že to bylo ještě tady vlastně spojený, jo, tak to se úplně tak nedá počítat. Cvičení jako takový, jako s těma činkama, tak já jsem chtěl už vlastně jako v nějaký, to bylo 5., 6. třídě, kdy jsem poprvé viděl film s Arnoldem Schwarzeneggerem, to bylo čerstvě po revoluci vlastně, a prosákl jsem film Herkules v New Yorku se jmenuje. Nedívejte se na to, je to strašný, je to opravdu strašný film, prostě, který, no, nevydrží se na to průměrně inteligentní člověk dívat až do konce prostě, ale je to první Arnoldův film, jo, jako prostě, takže ho tam ještě dabujou, protože měl ten příšerný německý, německo-rakouský teda akcent, jo, ten přízvuk. To the chopper! Jo. Chodil po tom New Yorku, že jo, byl svalnatej vlastně a když ho někdo naštval, tak toho člověka vzala, zahodil ho na střechu mrakodrapu, prostě strašná kravina, ale prostě já jsem byl úplně konsternovaný, jak ten člověk vypadá, prostě jo. A v tu chvíli, tehdy jsem dělal karate vlastně, jako jo, protože kolik tě je ve 4. třídě, v 5. třídě, jo, prostě tak vlastně jako mě nechtěli pustit rodiče vlastně k činkám ještě, jo, ale součástí toho klubu toho karate tak byla i jako malá taková posilovnička a tam jsem vlastně jako začal, no. A popravdě teda tajně jsem tam začal. Rodičům jsem to jako nesměl říkat, protože mě k tomu jako nechtěli úplně pustit a jo, protože asi v 5-6 letech, že jako tehdy se o tom nevědělo vlastně nic a všem to přišlo hrozně nepřirozený, jo. Bavím se o roku 95, jo. A nějak jako víc, vyloženě víc jsem začal cvičit jako v 8. a 9. třídě vlastně na základce.
Jako, takže mě bavilo být nejsilnější z ročníku, vždycky jsme byli dva vlastně, ještě s mým kamarádem Tondou Vaškem, tak jsme vlastně, tak jsme byli taková dvojka, no. Chodili jsme cvičit, ty jsme podobně vypadali, lidi se nás pletli. A ten zdravější životní styl vlastně tak nás jako trošku bavili, když tehdy spíš to bylo o tom jako sníst hodně kalorií, aby člověk nabíral, jo. Já si myslím, že to bude krásný i v další části tohle z toho videa, protože si myslím, že je čas na to, aby jsme dojedli ty vločky a je potřeba, abys mě naučil trošičku cvičit. No, to nevím, jestli ti něco předám, trošku mám obavy vedle tebe cvičit. Nemusíš, jako, vůbec nemusíš, já mám strach, že to bude špatný. Ok, jdeme na to. Si máknout. Jdeme na to. Bruce Lee. Já se fakt bojím, sakra, do toho fitka s ním jít. Pořádně se připrav, zlomíme si záda. Dneska budeme totiž cvičit záda. Jo, jo. Honza se bál na leg day se mnou. Každopádně koukám, že vršek hlavy máme podobný, hele, aspoň v něčem trošku. To je, myslíš jako kolečko? Ano, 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 bývalo to lepší. Uděláme si selfiečko spolu. Jo, počkej. Jste se hledali, jste se našli. Dostali jsme se do fitka a ještě než to odpálíme, tak bych se tě chtěl, Honzo, zeptat, jestli bys ještě teda jednou malinko neshrnul, jak ses vůbec dostal ke cvičení, když nějaký indicie jsme už v tom videu na začátku slyšeli. Kdy začal jsi a jak se ti to třeba daří aktuálně skloubit vlastně s vedením velké firmy a jestli se tomu opravdu věnuješ naplno nebo jen tak bokem. No, Aleši, je to zajímavý, protože já mám jako ve firmě vlastně takový ty svoje životní vlastně cykly a periody, je to i s tím vlastně vždycky postavit továrnu, začít distribuovat produkty z továrny a začít je vlastně jako marketovat, jako prodávat a tohle to. A vždycky se ukončí nějaký cyklus, začne novej. A bohužel tak to mám i s tím mým cvičením, protože mám pocit, jako, že jsem jako už matador, ale i zároveň takový věčný jako začátečník, takže teďka třeba jenom kvůli tomu vlastně našemu vlastně videu a když jsme si řekli, ještě budeme točit tady v Mece, v Olympii vlastně tady v Praze u Tomáše, jo, tak vlastně ta moje motivace byla, sakra, jsem tlustej, musím schodit 10 kilo, jo, prostě já měl jsem na to vlastně necelý měsíc, že vlastně se to povedlo, jo, tak teď mám nějakých jako 99 nebo 100 teďka vlastně a měl jsem 109, no. A skloubit vlastně s tou prací mi to jde, protože ono zase, když je člověk v té dietě a nemám jako úplně za cíl prostě nějak budovat prostě jako desítky kilo nebo kila svalových hmoty prostě do objemu na závody, tak vlastně ono člověk jako i má trošku víc času, když jako netrávíš na nějakých večeřích, kam musíš prostě a tak dále, takže ráno cvičím, že jo, prostě to jsem říkal, teď jsme tady a to jídlo prostě není ho až tolik, jo, mám prostě opravdu 3-4 jídla prostě za ten den. A hlídám si makroživiny, prostě hlídám si bílkoviny, sacharidy. A ty jsou jaký? Ty makroživiny jako no bílkoviny, klasika z masa, prostě třeba prostě snažím se, abych měl jako 200-300 gramů jako masa prostě za ten den, jako nejlépe nějaký. Já myslím, že 200-300 gramů bílkovin. To bych nedal. To máš ty, taky se podívej na tebe a na mě. Jo, je tam vidět drobný rozdíl. Jo, i když jsem se teda ještě nenapumpoval. Jo. ale myslím si, že budete zklamaný. No. Skloubit se to dá, protože můj čas a den je flexibilní hodně, prostě začínám tréninkem nebo někdy tím končím, když nemůžu, nebo tou procházkou prostě, ale v průběhu toho dne tak mám prostě schůzky jednu za druhou a vlastně jako je to díky tomu, že ta pozice moje je taková multifunkční v té firmě, tak si to můžu trošku poštelovat, jak je potřeba. Hele, Honzo, dám ti jedno moudro. Těším se. To tě možná nenaučili na Harvardu, ale já tomu říkám tak jako, tak vem si život, jo? Vem si život. Tak pojď. Nevím, čem ti ho pomůže, ale teď si ho děkuju. Doufám, že to využiješ v tvé kariéře. Jo, a přesvědčení. To je to úplně samo, Aleši. Jo, ale i milionáři umějí trpět úplně stejně jako normální lidi, podívejte. Ale? Je to v hlavě, jak říkal. Ty ten telefon, mě volají ze Slovenska.
Děkuji. Jsem to vzal, ne, sorry. Vysvětlím to. Já zrovna trénuji, omlouvám se. Cože mi miliarda nechcem. Ne. Teďka jedem sed naplno. A to je slovenský Honza Muříček, počkejte. Já se omlouvám, já jsem uprostřed natáčení a tréninku, já vám zavolám potom, jo. Omlouvám se, děkuju. Se tě omlouvám. Ne, pohodě. Já myslím, že jsme to položili. A mě volá zase teďka. Já vám dobrý den, já se omlouvám, my jsme na to vzali omylem. Zavolám zítra, jo, my máme dneska natáčení tady. Omlouvám se. Děkuju, jste moc hodná. Díky, naschle. Hej Siri, terminate contract with Aleš Lamka. A ty jsi ještě nedodělal tu třetí sérii, tak makej. Planet for tomorrow. Víš, kdo to byl? Ten telefon, co jsi přijal. Nevím, jak to vědět. Z British Publish Media volali a chtějí mě zařadit do encyklopedie slavných osobností. Teda chtěli. Já myslím, že po tomhle jsme slavný oba. Ne, to bude dobrý, se paní omluvím. Ono úplně jako při tom hekání nebylo jasný, co zrovna děláme, že jo? To bylo takový jako, tak co dělám já, že jo? Vysvětli, že jsme aspoň cvičili, jo? Teda? Ano, ano. Pošle mi to video, omlouvám se vám. Pardon. A máš teda nějaký pevný počet tréninků za týden? Nebo řešíš to takhle nějak, nebo opravdu podle toho, jak dovolí práce? Hele, já jdu od konce. Já začnu úplně obráceně, protože já se snažím mít pevný počet odpočinkových dní. Aha. A to je jeden. To je dost. No. Je to, myslím si, že to je úplná kravina, prostě, ale já když prostě neodcvičím a je to zpravidla den, když jsem se svým synem vlastně od rána do večera, protože se o mě pak starám, jsem taková jeho máma vlastně vždycky na ten víkend, jo. Priority, ale no, není špatná priorita. Jasně, tak je to skvělé, strávený čas, kvalitní, jo, prostě naplní to člověka, ale a zároveň je to i můj odpočinkový den. A to znamená, že opravdu ty činky beru do ruky prostě třeba tak jako 4x týdně, to jako pravidelně. A do toho vlastně kardio jedu někdy předtím potom vlastně po tréninku, začínám třeba 10 minut vlastně zahřívačka nebo 5 minut prostě na schodech nebo na páse a pak třeba na konci prostě 20 až 40 minut nebo prostě potom. A nebo když mám jenom den jako vlastně tý procházky nebo kardia, tak to je opravdu ta hodina prostě jako intenzivní rychlý chůze. A to už potom jako cvičit nejdu, protože jako když to děláš nalačno, tak jsem opravdu unavený jako z toho fyzicky, jo. Ale jsem zase příjemně nabuzený do té práce, prostě člověk si, jo, neposlouchám žádnou hudbu při tom vlastně, při té chůzi, prostě snažím se chodit přírodou, parky prostě a říkám ten Vítkov prostě, kde člověk kouká na tu zeleň a trošku to vlastně uklidní před tím pracovním dnem. Není, ta doba je rychlá, je náročná dneska, i jako na psychiku člověka, to jsou to moje lázně, jako výřivka, sauna. Super. Jdeme na to? Jdeme na to, pojď. Kolik to vlastně je? Ukaž nám, ty vole, jak se to dělá. Let's go. Come on, pojď. Pěknou pětku. Zaber. Pojď. Zaber, ho to. Trojka, pojď ještě. Pojď. Ještě jedničku, pojď. Ne, dobrý člověče. Tak to nech nazad. Ale děkuju. Super. Mám radost. Už se tam nic nevejde, viď? Řekni, že ne. Nevejde, bohužel jsme museli skončit. Nevejde. Musíme skončit, že se nic nevejde, víš. Ještě bychom tam jedni dali, ale nejde to. Já myslím, že ještě dvě bychom dali na každou stranu. No, jo, dvě. No. Když už teda nakousnu tohle téma, tak když jsi vlastně byl, řekněme, celým svým životem ten kulturista okolo toho 20. roku. Jasně. Jak tě to poznamenalo a inspirovalo vlastně k tomu, že si právě založil tuhle tu firmu, která dělá výřivky, sauny, cold plunge, protože si v tu dobu třeba jako cítil, že je to nějaká super zdravá věc a inspirovalo tě to k tomu, ta kulturistika, nebo to bylo nějak úplně náhodný? Ale náhodný to není, protože mně se vždycky líbily třeba postavy prostě plavců, jo, jako prostě, nebo postavy sprinterů. A vždycky vlastně měli nějaký prostě zázemí ve fitku, prostě vždycky součástí toho byla i vlastně tréninková rutina prostě v posilovnách. A bazén, plavec, voda. Já jsem nezačal jsem vždycky s výřivkama. Já jsem byl původně vlastně jsem pracoval pro jednu obrovskou bazénovou firmu pro výrobce bazénů. A Hanscraft je o výřivkách, o saunách. Jo. To jsem viděl u našich vlastně u mých rodičů, máma je saunérka, prostě chodila prostě, co si pamatuju, ještě za totáče za minulýho režimu, tak chodila prostě do zakázanýho Sokola, jo, prostě pomalu jsme byli disidenti kvůli tomu prostě a chodila se saunovat a potom vlastně vždycky ochlazení, jo. Takže proto vlastně Hanscraft taky začal vyrábět sauny a cold plunge prostě, protože to lidem jako začalo, viděl jsem, jak jim to dělá dobře a mě taky. Takže já jako, když mám týden bez sauny, tak jsem jako byl hodně nesvůj.
A říkal jsem si pořád, že ta firma by to vlastně měla dělat, protože nejenom jako, že děláš nějaký produkty, které vyhrávají ceny, ocenění, jsme úspěšní exportéři, ale že to i lidem pomáhá prostě v dnešní uspěchané době a máš potom trošku lepší pocity. Jo. Je to čistá vlastně zábava, endorfíny prostě se vyplavujou a je to hrozně fajn. Jo. A ten Cold Plunge, vlastně, který je vlastně nový produkt jako vlastně Vanscraftu, tak vznikl vlastně z tohohle jako titulu. Jo. Sám jsem to na sobě zkoušel, prostě zapojili jsme výhřivku inverzně, že neohřejvala vodu, prostě ale chladila, všichni na mě. To bylo určitě ne, omylem do špatné dírky jste to zapojili, ne, to, tak se to otočilo. Tam se muselo reverzně obrátit tepelný čerpadlo vlastně, jako jo. Z tepelného čerpadla udělal vlastně klimatizaci, prostě vzduch, voda a začali jsme to tam pouštět a vlastně pak jsem jako ve 3-stupňové vodě, když jsem vlastně jako vydržel těch jako 11-12 minut, což je maximum. No, protože pak začne lidský tělo jako opravdu jako umírat, jo, vlastně po 12 minutách vlastně ve 3-stupňové vodě začneš opravdu jako upadat do takové apatie vlastně, jako jo, a už ti to začne být jedno. Tak není to vždycky jako příjemný, ty mé pocity, vždycky si vzpomenu na lidi z Titaniku, jo, jako je to strašný prostě. Včera jsem to vysvětlil rodičům. No. Kladili se mě, ty vole, Titanic. Ale opravdu, když člověk vyleze z té prostě studené vody, tak jako když překoná ty první dny, tak je tam opravdu velký nával radosti, uvolnění prostě jako a hlavně sklidnění třeba zánětů potom prostě po těch tréninzích vlastně a mám já něco nazvedáno vlastně kdysi dávno, že jo, tak mám trošku s kloubama jako občas bolesti a tak dále, tak mě to teda strašně pomáhá. Tohle. Dá se teda říct, že vlastně my jsme se bavili o tom, že bychom právě společně mohli jakoby propagovat, řekněme, tohle tyhle zdravotní benefity, s čím ano. Naprosto souhlasím, je toho samozřejmě víc, tím vám nebudem nějak motat hlavy, ale ty jsi vlastně i přišel s tím, že je to teďka moderní a chtěli byste to protlačit mezi sportovní týmy, ano. Jak příklad hokej, jo, fotbal, jo. Že máte jako i takový, řekněme, hromadný cold plunge, hromadný výřivky a že bychom i právě společně potom na to mohli točit různé výzvy, videa a dělat jednoduše celou tuhle osvětu, což se mně osobně hrozně moc líbilo a já se na to opravdu strašně těším. Je to skvělý nápad, já se taky na to těším, protože je to skoro až jako mise. Protože já vždycky, když se dívám jako na ty lidi v těch klubech, třeba sportovních, jak jsi to zmínil, jsou vždycky v nějaký nafukovací vlastně skoro jako samodomu příšeře vlastně jako jo, sypou tam ten led, že jo, prostě z toho pytlíku, který si koupí někde na benzínce, že jo, protože kde koupíš prostě 30 kg ledu, že jo, to nemáš běžně v mrazáku, že jo, takže chce to opravdu mít zařízení, který je prostě polyfunkční až třeba pro 5 lidí prostě, který kam vleze prostě ten tým, že jo, po tom tréninku, jo, prostě protože ona je to i taková vlastně challenge, jo, výzva, že jo. Prostě, no to teda jo. Je. V Americe mají, že jo, Američani všude prostě kýble s ledem, že polívají se tam po zápasech v americkém fotbalu, ty to tam mají, jo, prostě, ale v Evropě a v Čechách ne, proto jsme udělali jakou velkou vlastně 2x2 metry nebo ještě větší dokonce, kam se vejde 5 lidí vlastně a že co fotbalový tým, rugbyový tým a tak dál, budu tam mít prostě 20 jako jednotlivých lázní, že jo, to je jednak strašně drahý, strašně neefektivní a potřebuješ hromadu ledu, že jo, prostě, takže na který zase potřebuješ energii, že jo, prostě a úplně jako se tím nemusí se plácat jako energetikou na výrobu prostě kostiček, jo, z ledu, který se rozpustí, no. Tak jsi hezky napumpovaný, no. To já jsem právě přemýšlel, jestli mám jako ve čtvrtek přestat pít vodu úplně, že bych zahájil super sacharidovou kompenzaci kvůli tomu videu, ale pak jsem zjistil, že jako na to nemám postavu ani svaly, jako tak by nebylo to něco, co napukovat, tak na rozdíl od Aleše, jo. Každopádně, hele, já tady mám pořád pocit, na mě svítí jako 10:30 a ty jsi jako furt nepracoval, tak jako, já jsem jak pracoval, to funguje, ta rutina teda opravdu? Já jsem pracoval, než jste přijeli. Co kecáš, ty vole? Ne každý den vozím bandu youtuberů a kameramanů v autě, jo, jako takhle po Praze, jo, teda popravdě. Tak jsem teda poctěn, že jsi udělal čas takhle na mě. Ten den vypadá můj vždycky jako trošku jinak, jako ne takhle, ale dneska je to taková strašně příjemná změna, jo. Takže já si myslím, že bychom se teda mohli posunout zase dál a koukneme teda do výroby. Dvojte bicep, tyho se nevejde. Tak pojď do něj. Takže začínáme nohama, že jo? Začínáme nohama. Zak? Dobře. Takhle aspoň. O pozor. Ty vole, dvakrát větší ruce než já. No moment. Teď jsem ti to říkal. Já jdu dozadu, ať máš větší. Jo, děkuju. Jo. No, nemám člověče, nemám, ale jako dobrý, široký zároveň, Amerikán, směr, ne? Ukaž zuby. První místa. Super. Trošku se stydím, každopádně jedem na tu firmu. Na výrobu? Do výroby. Do výroby teďka jedem, do továrny, do Chrášťan. Jdem na to. We'll be right back.
strašná výhoda těch čočkových chlebíčků, teda je nejenom, že mají teda skoro 30% bílkoviny na 100 gramů, to je super, ale že člověk o toho není ani moc zadrobený v tom autě, že to je hodně praktický na cestování. Je to strašný, no. Akorát, že co jiného máš mít, no. Já to mám v kanceláři všude, že jo, prostě tohle. Je to rychlý a nutričně asi správný, bych řekl. Ale na Michelin na to není, no. Vítejte v Hanscraftu. To bylo docela dobrý. Řekneme to ještě jednou. Dobře. No, tak jdeme se podívat na výrobu. Do továrny, no. Honzo, zkus nám prosím popsat, jak vypadá vaše výroba výřivek. Ten proces vlastně jako začíná a končí tím termoformingem, kdy při prostě 160 až 200 stupních se ta prostě akrylátová deska, která je rovná, placatá, prostě nejdřív tak se ohřeje, nahřeje z vrchu, ze spoda vlastně. Ta deska je vlastně mezi topidlama a je to procesorem kontrolovaný. Jsou tam teploměry, který měřej, vlastně tu teplotu kontrolují a každá výřivka, každý ten tvar, tak má svůj vlastní teplotní mapu takzvanou. Ten stroj kontroluje tloušťku materiálu i na tom nejhlubším vlastně nejhlubší části té výřivky, protože když se to natáhne vlastně jako takhle dolů, tak tam dole normálně by bylo nejméně jako materiálu a ten stroj zabezpečuje vlastně, aby to tak nebylo, aby to všude bylo pevný, jo. Nicméně ta skořepina, ta deska, to váží 35 kg samo o sobě a pak to pokračuje na nástřik, robotizovaný nástřik, tam je robotická ruka, která vlastně jako tu plus platforma, která otáčí vlastně tu vanu a tu skořepinu 35 kg a nanáší se tam prostě rychlé vrstva vlastně jako materiálu, který je mimochodem ekologický, který je recyklovatelný. Není to prostě sklolaminát, který způsobuje prostě onemocnění lidem, kteří s tím pracují. Jo, on je to toxický vlastně. A Evropská unie, ale i Amerika vlastně v Kalifornii, náš společný idol Arnold Schwarzenegger, tak byl jeden z prvních, který laminaci zakázal třeba v Kalifornii. Tam se vlastně už výřivky tímhle způsobem vyrábět jako nesmějí. Jsme to vzali z gruntu vlastně a objednali jsme opravdu ty jako nejlepší, v podstatě i nejdražší stroje, které šly a vsadili jsme na tu nejmodernější technologii. Takže my nelaminujeme, naši zaměstnanci jsou prostě jako ochránění, kolegové, kteří to vyrábějí, tak vlastně taky a nemusí dýchat ty výpady, ale hlavně zákazník, tak se v tom nemusí koupat. Jo, protože takovej ten laminátový bazén vlastně, nebo tak ono to jako až tak nevadí, ale v té výřivce prostě 40 stupňů. V té výřivce vlastně jsou lidi, kteří se tam koupou, jsou tam děti, prostě mají to rádi a pořád po dobu té životnosti toho produktu do té vody se můžou vypouštět nějaký prostě jako nějaký styrény takzvaný vlastně a rozpouští se to do té vody. Poslední fází výroby vlastně nebo opracování skořepiny tak je na CNC stroji. Zajímavostí je, že ten náš CNC stroj tak tady má pouze jedna firma v Čechách a to je, to bys neřekl, to je Česká zbrojovka, který dělají na tom různý ty pažby, vlastně supportéry pro zbraně a tak dále. To znamená, jakou asi přesnost vyžaduješ jako od pažby na zbraně, no absolutní vlastně, jo. Tak my s tím strojem vyrábíme výřivky, jo. Dalších jako vlastně 20 takových strojů třeba najdeš v Německu ve firmě SpaceX nebo Tesla. A to zabezpečuje, že ta výřivka nejde do vrtule, není křivá, vlastně dobře se postaví, vlastně ten zákazník vlastně jako dostane produkt, který je vlastně dokonalý i jako matematicky, geometricky, nejenom že funguje a v něm pohoda, jo. A ten shelf na konci vlastně té výroby, na začátku je to deska, která váží 35 kg. Na konci je to vlastně 100-kilovej vlastně kus masív prostě skořepiny, na kterou my máme záruku 10 let. Jo, že to prostě neproteče, že to vydrží, že to zůstane tak hezký, což není běžný v našem oboru. To jsou vždycky 2 roky, že jo, a ty firmy se to snaží ještě zkracovat prostě a tak dál. Na to jsme hodně hrdí a to je naše vlastně unikum, jo. Proto vlastně i ty výřivky se vyváží do celého světa a slavíme úspěch. A ty se ještě pak nakonec ukazoval, že to i tak kontrolujete a hodně pečlivě. Tím, že Hanscraft nevzniknul jako výrobce, vlastně my jsme nevždycky byli výrobcem, my jsme dováželi výřivky z Číny, z Ameriky prostě, jo, jako a já jsem byl tak nespokojený s tou kvalitou, jo, prostě těch jako věcí, protože jsem to sám instaloval vlastně ty věci, ty první, jo, a říkal jsem si, že tady to by mělo být takhle, tady to se rozbije za 2 roky a teď jsme to těm výrobcům prostě dávali vědět. Dávali jsme jim vědět vlastně, jak by to mělo být, jo, prostě a to, a on to nikdo nereflektoval, oni si mysleli, že to dělají vlastně jako nejlépe a tak dále, jenomže tu praktickou uživatelskou prostě zkušenost třeba Číňani nemají vůbec, Američani, jo, ale tam je to zase hodně drahý a nenechají si do toho jako prostě moc mluvit, jo, takže s našima klukama,
který vlastně v Hanscraftu pracují přes 10 let, vlastně, který to instalovali ty vany a tak dále, jako a sami je používají. Tak jsme tady ty zkušenosti vlastně těch ostatních vlastně výrobců vnesli do té naší továrny v těch Chrášťanech, jo, kterou vlastně jsme dneska viděli. Jo. Každopádně posunem se kousíček dopředu v takový tvý fitness rutině anebo denní rutině. Samozřejmě ty asi nevyrábíš úplně takhle manuálně ty věci. A jak vlastně vypadá, když už máš odcvičený ten trénink, který máme dneska za sebou, jak vypadá zbytek tvýho dne? Kdybych to vyráběl já, tak to by si nechtěl koupit, Aleši, jako naštěstí máme na tom mnohem šikovnější lidi manuálně, než jsem já sám. Počkej, ukážeme si to. Namažeme lubrikant na vodní bázi, namažeme tady sem to těsněníčko, to kolečko, můžeme trošku i sem. Tady je vlastně přisávání vzduchu, tady je voda, strčíme to vlastně do té díry, utěsňuje to takhle z té druhé strany. Mám prostory pro zlepšení, ale pořád to ještě umím udělat, jo. Měl jsem si to dát na stranu. Jsi opravdu šikovnej, zpátky k tomu tvýmu dni. Jak to probíhá? Ten den začíná vlastně jako po tréninku, po cvičení, začíná buď to prvníma schůzkama nebo telefonama. Tím, že máme těch provozoven více, tak velmi často pendluju. Mm-hmm. Takže stává se z toho vlastně rutina, že ten den mě začne v továrně v Chrášťanech, kde řešíme nějaký technický inovace, vylepšení, nebo mám třeba celý den vlastně s nějakýma klientama. Jako minulý týden tady byly tři dny vlastně z týdnu, tady byli Angličani, poměrně velcí distributoři, a to znamenalo, že dělám vlastně, nechci to tak nazývat, jo, ale občas jako takovej průvodce turistů, babysitting vlastně, jako že se starám se vlastně o ty klienty vlastně jako vlastní jako lidi prostě a ukazujem vlastně Prahu, továrnu, showroom, vlastně všechno a cestujeme kolem dokola. Ten den jinak je, skládá se z takových, já nevím, přibližně 30 až 40 telefonů, interakcí prostě přes WhatsApp a třeba 4 až 5 schůzek vlastně během toho dne, které jsou různě prostě buď to interní, anebo externí vlastně. Občas trávím čas někde na grillovaném stejku v centru Prahy, když je to, nebo nebudu podepsat nějaké dokumenty do banky. Zní to strašně jako důležitě takhle, co říkáme, ale ono opravdu, ten já nemám žádný den stejný. Jo? Nezačínám v kanceláři tady prostě, že bych seděl a lidi by za mnou chodili, co mají dělat, na to vlastně už máme provozní ředitele. Jo? Ta firma je dosti samostatná a nezávislá i na mě v tom provozu. Takže určitě nejseš tady sám, takže máte hodně i těch interních schůzek, chtěl bys třeba vyjmenovat nějaký největší tvý pomocníky, bez kterých by to nešlo. Bys třeba chtěl i poděkovat. Obecně vlastně je to moje rodina, za kterou považuji nejenom pokrevní příbuzný, ale i ty nepokrevní, protože vlastně jako jsou tady kolegové, kteří jsou tady prostě 10 let, ať i přes 10 let vlastně, jo, a můžu začít úplně netradičně vlastně ze skladu, jo. Třeba kolega Martin Mrkvička, který s náma tady je už skoro 13 let, jo, prostě zabezpečuje práci a kvalitu vlastně ve skladu, aby všechno odcházelo tak, jak má v kvalitě. Jo, hodně nám pomáhal Viktor Kopták, který řídí prostě výrobu, a pak je to samozřejmě management, naše rodina, můj táta, který vlastně má dvě technické univerzity a řídí vlastně celou výrobu, přišel k nám v roce 2017, vlastně po jeho projektech vlastně ho to nadchlo, jo, dělat něco pořádného vlastně se mnou, i ten rodinný odkaz budovat vlastně, tak ho taky zajímalo, jo. Martin Krotek, ředitel Hanscraftu, vlastně, jo, třeba, ale ono je to strašně nespravedlivý určitě, který teďka nevymenuju, jo, jako, takže já bych strašně rád řekl jako a poděkoval vlastně všem, jo, jako, ale ten čas jako na to asi teďka není, ale prostě já ty lidi, co tady máme, tak prostě vybíráme podle skills, jo, samozřejmě prostě, ale taky jako trošku srdcem, oni tu firmu a ten produkt musí mít rádi z nějakého důvodu, jo. To je pro mě strašně důležité, aby jsme věděli, co prodáváme, komu a aby to sloužilo prostě lidem. Já jsem celý den opravdu viděl neskutečně zajímavou a krásnou výrobu, krásné produkty, což mám doma ozkoušený i za tu chviličku, a je vidět, že tě to opravdu baví a všichni jste tady proto nadšení. A jak vůbec stíháš jako jíst do tohohle, když už celý den se tady bavíme i o ty fitness rutině? Ukážeš mi něco, co máš připraveného, já tě potřebuji zkontrolovat totiž. Ne, ukážu ti to. Aleši, tak tady mám ty jídla, jo, tak se pojď podívat. Ukáž. To je ta svačina pro šampiony. Tady mám tuňák ve vlastní šťávě, ořechy do jogurtu a moje oblíbený čočkový chlebíčky, který vůbec nedrobějí. V uvozovkách. Jinak tu měl si ve vlastní šťávě, to je strašná bída, no. To je, když... Jako nevypadá to úplně moc jako milionářský, kamaráde. Ale je to drahá značka. Ale i když teda, když jsem byl na střední, tak jsem jich snět 7 za den vlastně těch konzerv, že to bylo nejlevnější maso. A vlastně jako a kupoval jsem je člověče za 11,90, tehdy byly akce,
někde v nějakém Kauflandu nebo kde prostě za 11,90 a to byla ta dreč, to bylo hrozný. Takže já se cítím jako milionář teda mimochodem, jako, nebo možná i miliardář, protože to jsou řezy ve vlastní šťávě a je to italská společnost, jo, která to vyrábí. Takže a já, je to ale pravda, protože já jsem tehdy na to opravdu neměl peníze jako na tohle a dneska prostě pro mě to je jako splněný sen. Mega luxus, no trošku děláme teda reklamu, je to splněný sen, ale je to fakt pravda. Já jsem si říkal, jako já si neumím představit svůj den, když mě bylo těch, já nevím, 17, 18, že bych jako si mohl dovolit koupit jako 7 jako tu nějakou tady tý značky, jo, prostě. Já bych se tě ještě než půjdeme dál chtěl zeptat na takovou trošičku hlubší otázku, jestli tahle firma, ve které teďka jsme, byla tvoje první firma. Jak ses k tomu vůbec dostal a proč ses dostal do tohohle oboru? To je velmi komplexní téma. A dostal jsem se k tomu, prosím tě, jednoduše, protože jsem měl vzorníček na výřivky. Tohle mám nastavený taky. To máš 37,5. A dokonce i ten display, viď? Myslím si, že... Ti omlouvám, já jsem ti do toho nechtěl skákat. Povídej, nenech se přerušovat. Já jsem se k tomu dostal, protože jsem získal opravdu jeden dream job u firmy Albion Group, dneska se jmenuje Albixon, vlastně kde jako pracuje můj de facto druhý táta, já mu to vlastně tak říkám, to je Jarda Smetana, který mi zasvětil do toho oboru, toho bazénářství vlastně a tím pádem je vlastně výřivky, když to tam v té firmě majoritní nebylo, ale to je obrovský český výrobce, prostě, který vyrábí bazény, zastřešení. A vlastně tam jsem se naučil hodně věcí jako o bazénech, no. A tam jsem přišel do oboru vlastně, začal jsem cestovat, vlastně jsem byl pověřený, měl jsem odvahu, chuť vlastně na obrovskou asi tehdy vlastně vůli, kterou možná jako ta firma na to nebyla úplně zvyklá vlastně tehdy, že by někdo přišel takový vlázen, kde musíme jít do Číny, tam se nakupuje levně, tak já jsem tam odjel na 3 měsíce prostě, že vrátil jsem se s plným balíčkem vlastně, jako že ta firma mohla mít kvalitní věci, ušetřit vlastně jako na tom obrovský částky vlastně na tu firmu, tím pádem je posunout jako někam vejš, ale prostě ta touha třeba po něčem svým vlastně po Hanscraftu, tak se vlastně začala projevovat jako potom vlastně velmi brzo a ty výřivky bylo něco, co nevadilo vlastně jako, co nebylo v kolizi, protože já jsem samozřejmě slíbil i bez nějaký konkurenční doložky, že prostě nebudu konkurovat se zastřešením, který se mě podařilo taky vyvážet vlastně jako do celého světa, protože jsem byl ředitel exportu celého Albixonu a vlastně i těm základním bazénům, jo, takže na to jsem prostě jako nechtěl sahat, abych neporušil ten slib, co jsme si s Jardou jako dali. A rozjel jsem ty výřivky, no, protože to mně přišla jako tak strašně jako komplikovaná věc, jo, protože já teď jako ve vší úctě, ta výřivka třeba není bazén, je mnohem komplexnější, složitější prostě jako to zařízení, jo, protože v tom mnohem víc technologie, trysek, síly prostě a tak dál. A vlastně jako i ten vstup na ten jako do toho odvětví je tak náročný, že se do toho málo kdo jako pustí, jo, protože bazén jako když tak řeknu, tak umí svařit jako kde kdo, prostě jako i menší firmy mnohem. Jo, nedělají to tak systematicky, třeba ale na zakázku, ale tu výřivku vyrobit, tak na to potřebuješ prostě jako desítky, ne stovky milionů investice prostě do zařízení a tak dále, takže jsem se v tom cítil vlastně jako trošku jako bezpečněji a něco jsem o tom i věděl, no, protože než jsem tu firmu vlastně tady tu postavil a tu výrobu teda, tak jsme ty výřivky dovážili, to jsem už v té výrobě vlastně zmiňoval a viděl jsem třeba kolem, jsem to počítal, nebylo to asi přes 40 továren, který to vyrábí na světě, ale bude to číslo hodně podobný, no. Možná mezi 35 a 40 továren, který to vyrábí a o tam tacím si snažil vlastně vzít jako to nejlepší, no. Takže dá se říct, že já moje, jestli tohle video chválí, jako tak ta inteligence bristní jako není, nespočívá v tom, jako že jsem něco vymyslel převratně nebo tak, ale že jsem to poskládal z těch nejlepších dílů, co jsem jako viděl jinde. Mohl bys teda třeba nám prozradit nějaký úplně tajný klíč? Jak může někdo vybudovat takhle velkou a úspěšnou firmu? Tajný klíč. Nějaký klíč. To jsme viděli v autě, ne? Já si myslím, že to je ta čočka. Myslím, že to jsou ty čočkový chlebičky, které ti dodají energie. Prostě jednak sachary, taky ty bílkoviny prostě, ale to máš tady 25 gramů na 100 gramů. Honzo, nech toho, prosím tě. Vážně, jo? Vážně. To jsou ty vážně čočkový chlebičky. Aleši, abych ti na tohle odpověděl, pojďme se vrátit ke mně domů, přesuneme se a ukážem si tu moji životní cestu. Ptal ses mě na ten klíč, který hledá mnoho lidí, který může spojovat jako úspěšní lidi nebo ho mají jako společný jmenovatel, tak určitě tam nějaký atributy jsou, jako nějaká vytrvalost a tak dále, ale já bych se vrátil úplně na začátek vlastně jako Honzy Voříčka, toho
kde jsem vlastně vyrost a co mě sformovalo. Mě sformovala taková rodinná vlastně situace, kdy jsme byli za minulýho režimu jako nespolehlivá vlastně rodina. Nejsme vedení v žádných seznamech spolu udavačů ani STB a tak dále. My jsme byli právě na té úplně druhé straně, jo, která byla vlastně perzekuovaná vlastně, že můj táta skoro nebyl ani schopen vlastně jako chudák jako dokončit vysokou školu, dělali mu problémy, protože jsme byli z té politicky nespolehlivé rodiny, nám majetek byl zabaven. Vlastně nejdřív teda Němci, jo, vlastně, nebo nacisti, pak komunisti a ne všechen ten majetek se podařilo jako nabít zpátky, takže jsem vyrůstal vlastně v tom, že cokoliv vlastně z toho socialismu a komunismu je vlastně strašně špatný. A tohle ve mně rezonuje, protože vlastně mý rodiče nemohli cestovat, když jim bylo tolik, co mě, nebo nám vlastně, nemohli dělat, co chtěli, nemohli vydělávat peníze, prostě nešlo to, jo. A když jsem slyšel všechny ty věci o mém dědovi, který dělal na dolu Nosek, jo, byl vlastně i odveden za druhý světový války jako totálně nasazený, že my jsme teda nebyli ze Sudet, jo, prostě a pak ho zase jako komunisti posílali do dolů z jednoho do druhého a dělali jim vlastně jako problémy, byť to byl prvorepublikový bankéř, jo, vlastně stejně jako vlastně moje babička, ta dělala taky v bance, tak jim nebylo umožněno dělat nic jiného, takže já jsem vyrost v té situaci vlastně, kdy na mě byl trošku nepřímo, nechci říct jako veden tlak jako ze strany mých rodičů, ale řekli, hele, teď máme svobodu a ty máš šanci vlastně ty věci zase tak nějak jako mít zpátky a není to opravdu samozřejmost a mě to trošku tohle celý život vlastně žene dopředu, protože ono je to hrozná pravda. Já jsem to nepochopil hned, mně to došlo vlastně až po těch mých vlastně někdy těch 20 a tak dál, ale strašně mě potěšila jedna věc, protože jsem se od těch třeba 15-16, kdy člověk už je trošku sformovaný vlastně jako tak nějak, když jsem s tou kulturistikou jako aktivně opravdu jako začínal i závodit a tak, tak jsem vlastně tehdy si říkal, že zkusím co nejvíc dosáhnout v tom sportu, protože jsem vždycky byl tak nějak od přírody trošku silnější vlastně, chtěl jsem k té kulturistice vlastně jít, to mě to táhlo, ale bavilo mě zvedat jako i ty železa. A mně se nepodařilo dojít na nějaký úplný vrchol a vlastně jako když seš furt jako třetí, čtvrtý prostě na Evropě, jo, prostě pátý a čtvrtý, tak si řekneš jako prostě po těch 5 letech sakra, jo, prostě to teda opravdu ono, tak mě došlo, že ze mě ten jako Schwarzenegger třeba úplně jako nebude, ale co se mi vlastně líbilo, že v tu dobu my jsme vlastně k sobě našli strašně blízko s mým taťkou jako cestu zpátky, protože táta pracoval po revoluci právě v zahraničí, když se otevřela vlastně jako možnost cestovat. Takže pochvala třeba od mýho táty, když viděl vlastně ten sport, co všechno jsem tomu jako obětoval. Protože ta kulturistika je o tom odříkání prostě a o disciplíně. Možná jako žádný jiný sport, mám takový pocit, jo, nebo spoustu sportů. Neskoušel jsem, ale no, ale je to těžký. Mám, když to srovnám, hlídáš si jídlo, stravu, prostě není normální vážit vlastně jako tamhle na těch fotkách prostě off-season 136 kg a pak na závodech vlastně 92. To není úplně běžný, když si řeknu, že to je 4 měsíce od sebe, jo. Tak to, kde to je jako jinde, že jo, tak to je dieta prostě a odříkání, ale tehdy jako tak, když mě třeba teďka můj pochválil a říkal, hele, já když jsem tě viděl tehdy, vlastně teď to někde zmiňovali, říkal, hele, jak ty jsi schopnej vlastně se do toho zabejčit a tohle, když je ti vlastně 16, 17, 18, tak jsem říkal, jak jsem o tebe přestal mít strach, že v tom životě prostě, jsem viděl, že to někam jako posuneš vlastně a že to je dobrý, protože ono je to vlastně stejný pattern vlastně i na ten jako v úzovkách úspěch, jo, nebo práce, nebo možná i spokojený život, ono se to všechno musí odmakat prostě, jo, a to tvrdě. A to mě ta kulturistika dala. Pak s tím souvisí ještě s mojí osobností obecně vlastně jedna taková věc, obecná rovina, to je vzdělání vlastně, jo, který teďka byl taky skloňovaný i vlastně v tom časopisu Forbes. A ono to nevždycky byl taky Harvard a tak dále. Jo. Já jsem vlastně svoji střední školu přerušil na 2 roky, byť tady máme maturitní vysvědčení dokonce teda s vyznamenáním, jestli to dobře ještě pamatuju. A dostal jsem ještě tehdy pochvalu ředitele vlastně školy, který
který mu přišlo vlastně jako za vhodnou ocenit, že se snažím jako teda reprezentovat na mistrovství Evropy, ale to je druhá střední škola, protože já jsem tu první nedokončil. Protože mě tehdy vlastně Eva Sukupová pozvala, státní trenérka, pozvala vlastně do reprezentace, já jsem tam vyhrál ten výběr, že jo, ten to můj asi znáš taky. A vlastně ten proces a jak nás zavřeli tehdy do toho komplexu, kde jsme se všichni připravovali na ty závody, na tu Evropu a tak dál, tak vlastně jako já jsem nebyl schopný vlastně třeba dokončit vlastně ročník, jo. A mě z té první střední školy vlastně de facto v podstatě vyhodili nebo vyloučili, nebo jsme se dohodli, že přestoupím vlastně jinam, protože mě chyběly opravdu 3 měsíce, jo, na konci. A nebyl jsem nějak schopný to dohnat a navíc jsem si myslel, že ze mě bude Arnold Schwarzenegger, jo. Já taky dobu. Jsem si to myslel. No. Ne vždycky to vyjde. I jo? Před půl rokem jsem to ještě myslel. Okay. A ve mně to možná zůstalo ještě dodnes. Tak jako, třeba to doženeme. Třeba to ještě doženeme. No. Ale pravda je taková, že potom jsem teda jako druhou šanci už chytil za pačesy, protože jsem tu svoji kariéru vlastně ukončil. Říkal jsem si, hele, já to prostě musím dotáhnout. A ten poslední ročník, tak jsem ten nakonec odmaturoval s vyznamenáním. Jo, ale měl jsem tam dvouletou vlastně mezeru, kdy jsem se tak nějaký vlastně osamostatnil, začal jsem se živit vlastně jako sám a být víc nezávislý na těch svých rodičích, i když ne hnedka to šlo. Ale i přesto jsem jim vlastně dodnes vděčný, jako že mě úplně jako nezahodili, protože to poslední, co jako táta chce s vysokoškolským vzděláním a nějakým akademickým prostě jako zázemím rodiny i z jeho strany vlastně minulostí, je, abych já opustil už vlastně střední školu. Jo. Já jsem ti to jako chtěl říct teďka, jako že no. Mě by doma zabili. No, můj no. Táta taky vysokoškolák, taky chtěl jít na vejšku, ať mám co nejlepší vzdělání a... Oni neměli radost, ale překvapivě jako jsem se s tou podporou jako i té rodiny vlastně potom jako setkal a zpětně to musím teda 10x docenit vlastně, jak se ke mně vlastně hrozně férově a podporujícně vlastně zachovali, jo. Perfektně, tak. Super. Já jsem se opravdu potom chtěl i zeptat, protože od rána tady koukám na ty certifikáty z Harvardu. Já vlastně. Si mě jako neznám moc lidí, co by měli Harvard. Řekneš nám víc na tohle téma? No to byl vlastně, ono to souvisí i s tou maturitou, protože jako potom jsem teda dokončil vlastně, taky mě to trvalo více než standardně vlastně i vysokou školu, jsem magistr. Ale ten Harvard vlastně byl můj sen od roku, od roku 2008, jo. Tak vlastně jsem chtěl vlastně nějak i možná dokončit tu formalitu toho svého vzdělání, abych vlastně si to uzavřel, protože jsem si říkal, tyjo, nejsem, nepovažuji se za hloupýho člověka, ale taky nejsem prostě v technice vlastně Einstein a hledal jsem něco, kde by mě opravdu ta škola nejenom jako dala nějaký papír nebo prostě něco, ale opravdu skills a ten nějaký američtější způsob vlastně toho vzdělání v tom biznise. Mm-hmm. Vím, že tady u nás prostě ty školy prostě nejsou, nejbližší je někde v Londýně. Jako a to mě vždycky spíš lákala ta Amerika i kvůli třeba tomu sportu, protože kulturistika prostě je americký sport. A teď už teda celosvětový a tehdy vlastně, když už jsem byl vlastně zaměstnaný, měl jsem skvělou práci vlastně, tak mě jede můj kamarád, říkal, hele, já se hlásím jako na Harvard, oni tam mají stipendia vlastně a tak dále, jo, a akorát, a já říkám, na Harvard, pane bože, to je naprosto úžasný, jo. No a on se tam dostal. Dostal se prostě na MBA, jo, a trvalo mu to prostě v úzovkách jenom jako 4 nebo 5 let, to už nevím. A bylo to teda neuvěřitelné, že jsem někoho takového vlastně vůbec znal a tak dál. Pak se k tomu, když jsem začal jako znát už lidi jako v biznise trošku víc, přidal ještě další vlastně jako člověk, který měl vlastně ten program postgraduální, kterým jsem prošel já vlastně, ten OPM, Owner President Management, takže to je vlastně pro lidi, kteří už mají vlastně firmy, mají nějaký vlastně zázemí a musí mít i povinnou vlastně výši nějakého obratu určitý zemi a tak dále, oni tě tam vlastně nevezmou jinak, jo. Takže ty jsi říkal, že ses tam snad chtěl dostat i 10 roků snad. No dokonce 11. 11. Bylo to 11 let, bylo to na 8 přijímaček a to nejhorší, co se mi stalo, tak bylo vlastně to, že když jsem dostal jako tu zelenou, tak přišel covid. Jo, tak si představ, že něco chceš dělat 11 let a vlastně oni ti to pak zrušejí, protože zrovna se nemůže testovat, ještě nebyla vakcinace. Takže nakonec to dobře dopadlo vlastně, že nás tam s očkováním teda pustili jako s tou druhou dávkou a oni po nás chtěli, aby jsme změnili svět k lepšímu, jo, jako to je jako hrozně hezký. Musí to být masakr. Slogan prvního vlastně roku, jako po ukončení úspěšného vlastně prvního roku, jak bylo make decent profit decently. To je to záležitost vlastně dělej decentní profit decentně, se
to dá jako přeložit, jo, takže žádná maximalizace zisku a vyhrát biznis a squeeze the dollar, jo, jak se říká prostě v Americe, to prostě tak není. Jo, je to o tom mít i nějaký možná sociální přesah prostě pro nějaké věci, které tomu světu můžou pomoct, protože ty lidi, kteří umějí vybudovat firmu, vytvořit nějaký úspěšný tým, tak je to pravda, prostě ten přesah mají. Jo, a potom bychom měli vlastně jako pomáhat jako těm ostatním lidem, kolegům nebo i těm, co to potřebujou, prostě víc a províc to třeba i tím jako životem. No, to paradoxně jsem čekal, že se naučím dělat nějaký jako biznis ve větším rozsahu z té školy, ale ta škola funguje jinak. Tam je profesor, který moderuje diskuzi mezi těma spolužákama. Představ si, že máš prostě ve třídě prostě 70 dolarových milionářů nebo miliardářů vlastně a my se učíme společně. Společně žiješ prostě 3 měsíce z roka, jo. Vlastně takhle 3,5 roku vlastně v řadě. Takže se potkáváte, jste v kontaktu. Společně jsme navštívili třeba slovinskou prezidentku, jo, prostě společně navštěvujeme různý různý asociace, prostě jsme v zájmových spolcích prostě a vlastně to kontinuální učení probíhá doteď, jo. Vlastně není den, kdy já bych s fakultou nebyl v kontaktu. Fakt. Jako e-mailem, protože ty dostaneš doživotní vlastně, když jsi absolventem Harvardu, tak dostaneš doživotní e-mail, vlastně jako jo, že máš hbs.com, jo, nebo .edu teda, pardon. A se svým jménem, jako tak, to je taková ta hrdost, tak když chci udělat dojem, tak tím občas někomu někam napíšu. Je to takový jako méně formální, ale vypadá to příliš akademicky, což je taky moc toho, ono to vypadá. Já nechci, aby to vypadalo, že se tím člověk zase tolik chlubí, jo, byť možná třeba má třeba i na co, jo, protože jako dostat se tam, jo, je to 70 lidí za rok, prostě není to moc, jo, v tom programu. Hlásí se tam třeba od 2 do 13 tisíc, jo, jo, vlastně jako na tak. Je to šílený a určitě ti to ale prostě 100% se vyplatilo, pomohlo ti to v biznisu, v životě a jako já si myslím, že je to věc, jako na kterou můžeš být hrdý. Kdybys to uměl teda opravdu shrnout, tak jako za mě je to fakt asi obrovský úspěch a když bys to chtěl vysvětlit divákům, co ti ten Harvard přines? Přines mi nejvíc pokoru v tom, že biznis může mít nějaký sociální přesah. Mm-hmm. Že mě ta práce občas může bavit, znova bavit, protože po 15, 13 nebo 20 letech prostě v jednom oboru je to náročný prostě. A objevil jsem skuliny, který jsem předtím jako neviděl kvůli provozní slepotě, takže otevřelo to opět dveře a trošku dostalo na zadek to vzdělání, jako kterým jsem vždycky jako se nechal jako unášet, říkal jsem páni, tak někdo udělal s červeným diplomem tady ty školy prostě v Evropě nebo tak a jenomže ten Harvard prostě je o tom, že to není lecturing, ale je to prostě, učíme se prostě od těch spolužáků navzájem a profesor to jenom prostě moderuje, jo. A 70% toho času v té třídě mluví ty spolužáci, ne profesor. Není to přednáška prostě, je to interaktivní záležitost. Ale ono zase jako to možná je malinko lepší, než když ti učitel dává nějaký 50 let starý skript do hlavy, ale vy se učíte podle toho, co jste opravdu zažili, co vlastně funguje. Já jsem to právě i v těch Čechách zažil, jo, a my jsme si prošli 800 případovýma studiama, který jsme museli vlastně vyhodnotit, vlastně, co tam ta firma udělala dobře, co špatně a vlastně jako najednou ty si to začneš asociovat na ten tvůj biznis vlastně a začneš chápat na příkladový studii, úplně jak kdybys to vysvětloval třeba 5letému dítěti, tak začneš chápat, co se ti to vlastně v té firmě přihodilo a stalo, protože už někdo před tebou to vlastně zažil, řešil a vyřešil jiným způsobem než ty, jo. Takže Harvard je vlastně i o tom to pochopit zase od té jako správné podstaty, jo. Mezi tými spolužáky prostě patří třeba zakladatel Moderny, té vakcíny. Uh-huh. Patří tam mezi Edward Dorenberg, zakladatel a majitel Alpecinu, doktor Wolf, jo. Má svoji stáj na Tour de France. To jsou velký jména vlastně, jo, jako nebo který a ty lidi vlastně máš na WhatsAppu ve skupině, jo, můžeš se jich zeptat, hele, co tady můžu udělat jako jinak nebo tak a získáváme vlastně získáváme ty konexe prostě. Je to šílený, je to jiný svět. Ale pojďme zpátky na zem, protože tohle je vždycky opravdu naprostá pecka, který mě úplně překvapíš. A pak se zase vrátíme k tobě do ledničky, kde je to suchý hovězí. Pojďme završit tohle video koncem tvýho dne, protože už je okolo 6. hodiny. Dá se říct, že možná takhle někde i končíš, nebo je to? Je ten den je většinou delší. Ale pracovně vlastně, jo, jako je to, protože kolem ty 6. hodiny já se znova vlastně trošku, jako já tomu říkám totiž jako druhá směna, jo. Okay. Kolem ty 6. hodiny já ukončím takovou tu kancelářskou práci, protože lidi vlastně zmizí domů, že za rodinama a tak dál.
já se dá říct, zmizím taky, ale zmizím většinou třeba do nějaký prostě kavárny, kde mám poslední jako třeba schůzku, anebo ke mně vlastně jako domů, jo, kdy už řeším věci, které trvají třeba jako díl a potřebuji se na to soustředit a potřebuji třeba být jako sám, anebo jenom one to one, jeden na jednoho prostě s tím jako člověkem, takže to si schovávám na závěr dne. Zpravidla napíšu třeba 30-40 e-mailů, ještě vlastně odpovím na nějaký WhatsAppový zprávy a pak se jako rozloučím, že už si chci třeba jenom číst prostě nebo dát výřivku, prostě nebudu do sauny, no. Takže opravdu večer už je klídeček, knížky, jenom nějaký ty e-maily. Když... A do výřivky chodíš opravdu poctivě? Chodím poctivě, ale ne každý den, jako, ale musím teda říct, jako, že to strašně pomáhá lepšímu spánku a regeneraci. To jako je teda pravda, já to nechci propagovat starý Hanscraft, jo, prostě, ale... To vůbec neděláme tím. To vůbec neděláme, ale je to jako prostě strašně, je to velká pravda, vy to věděli už Římani, prostě, jo, že jste chodili do římských lázní, do horkých pramenů, prostě, ale horkou vanou vlastně před spaním, jo, to je záruka dobrýho spánku. A co je teda ze všech těch věcí tvoje nejoblíbenější činnost takhle večer? Čtení, popravdě. To zvláštní, ale to čtení. Co čteš teďka naposledy? Teď jsem četl, člověče, vracím se zpátky do svých jako motivačních let, jako jo, a vlastně čtu zpátky vlastně knížky The Toyota Way, třeba, jak se dělá Toyota, vlastně knížka od Jeffreyho Likera, což je světově známý autor, prostě, se kterým já se jednou za rok potkám vlastně a on vydává ještě školení vlastně, jo, tamhle mám od něj knížku, to pak můžeme ukázat, jo, ale je to přímo i podepsaný Jeffem třeba, jak to dělá Toyota, já jsem ji čel 10x opravdu, je to podepsaný Jeffrey Likerem, jo, a vlastně s ním se setkávám v Michiganu, tak to jsem si teďka přečet nedávno znova, nebo je taková ta motivační věc, jako člověk jako o nějakých principech prostě jako v obchodu, jo, tak o Kmandino, největší obchodník na světě, tak jsem se k tomu zase vrátil asi po 15 letech, pane bože, že jsem si jako přejel znova. Jinak tematicky ke kulturistice, tak teď jsem přečetl vlastně poslední knihu od Arnolda Schwarzeneggera vlastně taky. Je to masakr, byl to absolutně šílený den, já nestačil jsem se divit celou dobu a bylo to opravdu pro mě poučný, motivující a inspirující. Kéž by to bylo i pro všechny diváky, protože žiješ malinko obyčejný, ale zároveň úplně jiný život, podle mě. Asi jo. Někdo říká, že žiju těch životů i 5 nebo 6 už jako za sebou. No, protože jak člověk žije, říká se, že kolika jazyky mluvíš, tolikrát si člověkem, tak já mluvím tedy jenom anglicky, trošičku německy, ale je pravda, že jsem 3 roky v Číně bydlel, že jo, vlastně v Pekingu, pak jsem se odstěhoval se jako kvůli škole vlastně do těch států spíš, no ale pravda zase je, že se nejradši vracím jako domů, jo, mám to tady nejradši. Jo, ty Čechy jsou krásná země, relativně bezpečná, prostě pořád je tady dobře a líbí se mu to, no, je to prostě... Nestačí to už dnes? Ne. Tak pojď. To je strašný. To je strašný.